už odloučení ze společnosti a případně strana zakázána a potrestání. Protože za těch 40 roků měli dostatek času si rozmyslet, co dělají špatně a měli to udělat potom lépe. Někdy také mám tady z hudebního života pan Karel Husa, skladatel, hudební skladatel, velmi známý i ve Staré Vlasti, mě posílá články týkající se jeho tvorby a také tvorby jiných skladatelů. V tomto případě mě poslal obrázek kapely amerického námořnictva, pro které také píše skladby. A zvláště se mě poslal tady článek o Smithsovém kvartetu nultém, což je zajímavá rarita, protože obyčejně se skladatelé říká opus 1, opus 2, opus 3, kdežto tento je opus 0, protože napsal ten Smithsový kvartet, když byl velmi mladý a teprve teď byl vydán a je publikován v oficiální hudební publikaci. Má celkem 14 stránek takového většího formátu. Za ty roky jsme přešli od tabloidu a od různých těch rozměrů až k dnešnímu, protože americká pošta vydala nařízení, že poštovní zásilky se mají zasílat do zahraničí první třídou. To znamená, že náš časopis Hospodář musel být tak tištěn, aby váha nepřesáhla 3 unce. Tak jsme nakonec přišli na to, že potřebujeme papír, potřebujeme 14 stránek. Tady v té druhé máme zprávu ze zpravodaje z Uherského Hradiště, z mého rodného kraje, a popisuje tady ta paní návštěvy prezidenta Beneše v roce 37. A také návštěvu Ludvíka Svobody, tehdy byl ministr obrany, v roce 45. Potom je tady krátká velmi důležitou součást kultury a společnosti považují duchovní věci, takže Hospodáři věnují několik stránek nebo 1 stránku duchovním věcem v podobě traktátu a kazatele Nováka. Takže tento traktát nebo ta strana ukazuje, že je potřeba mít soucit, mít víru v Boha a žít trošičku slušně jako člověk. V poslední době se Evropa sjednocuje a s tím souvisí také peníze, aby se to všechno zaplatilo. Takže jedna paní mě poslala článek o penězích. Já jsem je doplnil s bankovkami z vlastní sbírky, takže lidé mohou vidět starší bankovky a pak komunistické bankovky, bankovky pozdější, komunistické, ale pozdější, a bankovky z nejposlednější doby. A tady jsou mince slovenské, slovenských peněz, ti přešli už na euro od začátku ledna, a tady jsou některé mince z českých peněz. Takže uspořádal jsem to tak, aby lidi měli přehled a mohli se podívat, jak ty peníze vypadaly. Takže uvidíme, jak to bude v příštích letech, protože
i když se zdá, že ta elektronická stránka novin, vydávám na internetu všechny možné noviny a čtu, je sice zajímavá pro někoho, kdo je třeba mladý nebo nezná jiné způsoby komunikace, ale myslím si, že tradiční noviny pořád ještě zůstanou a lidé najdou, aspoň se k ním mohou vracet, mohou si zopakovat, znovu přečíst, takže bude důležité, aby v budoucnosti se tiskly noviny. V případě krajanských novin je to obtížnější, protože krajané v zahraničí mají obyčejně vyhraněné politické názory a přejí si, aby jejich noviny odpovídaly jejich názorům. Protože já jsem člověk nezávislý, nedbám na politiku a jsem prostě tady jako zapadlý vlastenec, by se mohlo říct, uprostřed Texasu. Nemám žádnou podporu organizace nebo spolku, takže to bude velice obtížné, ale budu se snažit zachovat hospodář při životě, pokud to bude možné. Proč jsi rozhodl v roce 1989 koupit ty noviny Hospodář a vydávat je? A taky, jestli můžeš říct, kde posíláš Hospodáře a jak ten počet se změnilo nebo se snížilo za ty roky? No, to máš 3 otázky, já jsem tu první zapomněl už. Proč rozhodl jsi v 1989? Protože nový majitel tiskárny, pan Peska, se rozhodl, že nebude vydávat Hospodář. Nebo že zruší prostě tiskárnu, víš, publikaci, takže pan Kopecký mě doporučil, abych převzal Hospodáře, tak jsme ho převzali. Druhou otázku jako zněla. Co se týká počtu Hospodář nebo výtisku, je to poměrně malé, ale víme, že ve Staré Vlasti a po celém světě máme, řekněme, tak 5–10 tisíc čtenářů, i když odběratelů je dosti málo. Počet se snižuje proto, že ti staří odběratelé, řekněme, ještě předváleční a těsně pováleční, vymírají. Prostě ti lidé měli dobré srdce, podporovali Hospodáře, psali články, psali dopisy, ale s tou změnou, řekněme, po roce 1989, jak je to takový prolomový rok, se kultura nějak změnila, takže lidé mají jiné zájmy. Takže na závěr je možno říci, že když by každý člověk mohl nějak pomoci, buď příspěvkem do Hospodáře, článkem nebo i příspěvkem na tiskový fond, tak mě mohou napsat na adresu Hospodář, poštovní schránka 301, West Texas 76691.